Ahoj všichni, takže kdo miluje rozzářený letní make-up, tak je tady správně. Já si jenom hodím vlasy do culíku a můžeme jít na to. Jako první určitě použiju hydrataci na pleť ve formě termální vody. Takže šuptem s ní a můžeme začít podkladovou bází. Dál použiju make-up, tady ten je od Max Factor, je to můj oblíbený nanášení navlhčený beauty blender a na ten ještě kápnu pleťový olejček a opravdu malé množství tohoto make-upu zapracuju do pleti. A dál jsem si vybrala tento světlý korektor Match Perfection. Nepoužívám ho vyloženě na zakrytí nějakých nedokonalostí, ale spíš na projasnění určitých partií v obličeji, což podle mě vypadá úplně skvěle. Tady ten trend projasněného a hydratovaného obličeje se mi strašně moc líbí. A dál použiju tady ten pudr, je to Essence Stay All Day, je transparentní a mě vyhovuje, takže zaťupu na místa menším štětcem, vyloženě tam, kam jsem šla předtím s korektorem, tak to zmatním a zafixuju. Dalším krokem bude u mě obočí. V tomto případě použiju novinku od Dermacol, je výborná. Co se týče mého konkrétního obočí, tak s touhle tuškou je práce naprosto snadná, maluju se s ní nejradši, když si potřebuji dát make-up v autě. Má tenkou špičku, takže udělám i ten ocásek hezky, obočí s ní vypadá přirozeně. Zkrátka nemám si na co stěžovat, odstín je super spíš ve studenějším tónu, takže podle mě je skvělá. Je voděodolná, ale nesázela bych na to, že vložně v bazéně vám vydrží. Pokud chci, aby obočí dostalo ještě ostřejší hrany a bylo výraznější, tak ještě dokreslím tuškou na obočí. V tomto případě to Catrice, je výborná, už mám asi třetí. Obočí pročešu a sjednotím a už jdu na podklad pod oční stíny. Já použiju v tomto případě korektor Camouflage, Liquid Camouflage. Ve světlém odstínu zaťupu do víčka a pak na to jdu ještě bílou tuškou. Bílou tušku od Rimmelu Jumbo tušku jsem použila z toho důvodu, že ty stíny na ní budou ještě výraznější, zářivější. A stíny jsem vybrala z paletky Party All Night After Hours, je to značka BH Cosmetics, je to moje oblíbená značka stínů, mám je ráda. Tady v tomto konkrétním případě jsem se rozhodla na celou plochu víčka nanést zářivý světlý stín, takový stříbrno-bílý, obsahuje i třpytky. Pod obočí a do koutku oka nanesu z této paletky světlý, zlatavý stín. Ale nic víc už tam dávat nebudu, protože přišly na řadu třpytky. Ty jsou moje nejoblíbenější od Inglotu. V mé sbírce jsou teďka novinkou. Tady ten odstín je úplně maximálně nejlepší, co se týče třpytek, které doma mám. Nanesu ho bází na třpytky od Dermacolu, tahle báze je na to úplně jak dělaná,
Dokonce v sobě obsahuje třpytky úplně ve stejném barevném složení, takže je to skvělé kombo. A třpytky neopadávají z očí, můžu se na to spolehnout, perfektně se to nanáší. Já už jenom natočím řasy. Jako základ pro řasy jsem si dneska vybrala tady to duo od Unique. Je to vlastně transplantační gel a ten se doplní na řasách drobnými vlákínky. Řasy vlastně opticky prodlouží, i když není to nic extrémního, jak můžete vidět na ostatních videích na YouTube. U mě teda ten efekt není až tak maximální. A já ve chvíli, kdy tady ta spodní vrstva uschne, tak řasy ještě jednou natočím, jakoby napumpuju, aby to vydrželo celý den. A ještě na závěr přetřu maskarou Better Than Sex. Je to na z jedniček v řasenkách. Řasenka Better Than Sex je výborná, ale musím říct, že mi sedí skoro podobně, ne-li o malinko hůř než řasenka Angel Lash od Dermacolu, na kterou vám určitě udělám samostatnou recenzi. Na spodní řasy použiju řasenku L'Oreal, tady to s tím zvláštním polotvíčkovým aplikátorem. Mě na spodní řasy vyhovuje a ty spodní řasy jsou vlastně stejně masivní jak ty horní, takže potom se to pěkně doplňuje navzájem. Obočí ještě pročišuju řasenkou na obočí od Essence. Je to taková ta levná z drogerie a sice není drahá, ale na druhou stranu zase nějak speciálně na celý den mi to obočí ani nezafixuje, takže se asi položím ještě po nějaké jiné. Celou tvář vybronzuju bronzerem Betilu od The Balm, je to můj oblíbený bronzer na léto, na tváře tvářenkou Luminoso, to je zase Milani, taky profláknutá věc, ale výborná, mě udělá takový hezký, zdravý, svěží vzhled. A už vidíte, že aplikuju zmiňovaný rozjasňovač The Balm. No, už vidím dno pánvičky, takže se začínám pohlížet po novém, protože samozřejmě bych chtěla vyzkoušet něco jiného a nového. Rtěnky jsem vybrala kombo tady těchto dvou, Max Factor a Catrice. Jsou obě výborné i zvlášť, i jako v kombinaci. Dodají rtům krásný, šťavnatý, třpitivý letní vzhled. Co chcete víc? A já můžu vyrazit. A zdravím vás, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak koukejte i příště, budu moc ráda. Ahoj!